A to bych udělal. A my nevím. Pálí to je moc. Nevěra. Nevěra. Počkej, není vidět. Jsi sám, jo? Není vidět. Už. No! Protože každý říká, že od vás strašnou blbá. Nemám. Jitrný jsi. No. Právě. Jitrný jsi. Je to vidět. Já už vím. Počkej, není vidět. Jsi sám, jo? Není vidět. Už.